vítězné utkání Dukly proti Frýdku Místku 7-1 bude hodnotit i nováček v kádru Václav Karabáček. Vašku, jaký byl tvůj pohled na utkání? Tak vstoupili jsme myslím, že dobře. Byli jsme po většinu zápasu u nich ve třetině a hodně jsme stříleli na bránu a ve druhé třetině nám to tam napadlo, takže si myslím, že to bylo super a potom jsme hráli se sebevědomím a ještě jsme ve třetí třetině přidali nějaký ty góly. Jaké to je hned takhle hrát s novým týmem a jít na přesilovky a dát gól? Měl jsi nějaký čas na sehrání vůbec? Ne, tak já jsem rovnou nastupoval dnes do zápasu, ale myslím si, že to je výborný a je to vlastně o tom, že prostě jsme byli všichni v tempu a bylo to dobrý a jako je to skvělý pocit a myslím si, že všichni jsme makali a takže super utkání. Druhá třetina byla jedna z nejlepších v celé sezóně, byť ty jsi tady jenom první zápas. Dali jsme 4 branky, ty jsi byl autorem jedné z nich, tak popiš svůj gól. Tak já jsem tam šel vlastně na to, mě tam pan Ujčík mě tam dal a já jsem měl vlastně první v hlavě jsem měl jenom ten moment, že chci vystřelit, když to dobře dostanu a my jsme to tam dobře sehráli, párkrát jsme si prohodili nahrávku a nevím teďka, kdo to byl na beku, já si nedokážu teďka vzpomenout, myslím, že to byl, mi to tam dobře nalel a padlo to tam, takže jsem byl za to rád. Zeptám se, už víš, kdo je pokladníkem v kabině? Pokladníkem nevím ještě. Takže Tomáš Harkabus si tě ještě neodchytl za první gól a první zápas? Ještě ne, ještě mi neříkal, ještě byl na mě asi hodnej, tak mi asi si řekne v pátek. Ještě se zeptám k tvému přesunu do Dukly, jak jsi to bral přece, jenom je to přesun o patro níž, z Budějovic, kde chodí plný dům, sem Dukla hraje na venkovních stadionech, de facto pořád. Já si myslím, že to je úplně jedno, kde jste, hlavně odevzdávat 100% každý den a jít nahoru a prostě ten člověk si musí věřit a i když je to, jak to je, někdy prostě jsou určitý situace, kterým prostě to už je minulost a teďka musím makat na 100%, abych ukázal prostě, co ve mně je a já si věřím a chci odvádět co nejlepší výkony teďka tady a je to, jak to je. Takže díky moc, ať se daří v Dukle. Díky moc.